Čau, tady Darike Michal, vítám vás u čtvrtého dílu tady ze hry Zoo Tycoon 2. Tak ano, čili budeme tady zase tady v tom pokračovat, máme tady celkem dost zvířat, se nám to tady celkem namnožilo, jak vidíte, jak jsem malinko odposledně hrál za kamerou. Vlastně můžete vidět, že už, tady takhle, že už tady máme rok 2, který je zpomalu u konce, takže myslím, že jsme končili, že ten poslední díl, že to jsem na to ještě koukal, tak tu jsme končili, že tady byl srpen rok 1. A to znamená, že jsem nahrál víc jak rok za kamerou. Tak já myslím, že mi to jak se mi dařilo. Jo, tady, takže vy jste viděli naposledy tady August. Takže takhle to vypadalo dál. No, takže teďka tady máme tady říjen. Tak jo, no. Jinak pandy v podstatě nejstarší je tady 57. No jinak teda už ty ostatní jsou kaput, no a máme tady už něco kolem stovky aj, tady jde 98, takže je to dobře. Je to dobře a to je důležitý. Tak jo. Já jsem měl ještě chtěl udělat tohleto. Já, dobře. Tak jo, takže to bychom měli. Tady se podíváme, jak nám vydělává restaurace, že už tady máme za celou dobu 14 000, tady máme 12 000. Jop. Dobře. Hostů teďka třeba máme 41 v zoologický. Já si myslím, že to je celkem dobrý. Dostali jsme zrovna půltou hvězdičku, už teď za chvilku máme 3 hvězdičky, to je dobře. Dobře, tak jo. Zase se to dala si nějaký prachy holka. Nedala, jo. Já budu si dát ještě nějakou schránku sem. Tady byl to už někdo, ne, ještě ne. Tak jo, takže... No já si myslím, že to asi můžeme pokračovat, takže dneska bych chtěl se sem zavíst další zvíře. V dnešním díle. Další zvíře, on se chce ještě rpnout, jak to vypadá tady. Jo. OK, tady to si ještě hodíme sem. Tak, dobrý, další penízky. Pře. Čili to máme tady, já se potřebuji pát na mapu. Jo. Neukazuje mi to, kde jsem. Jo, tady je ta šipka, tady jsem. Dobře, takže... A jich to zvíře asi chtěl, že si tady na tu stranu, tady takhle k tomu kopci, nebo sem spíš. A se možná spíš dáme sem tady takhle. To vlastně můžeme tady na to navázat. Takhle, napojit to sem a sem. Jo, to by šlo. Tak, takže tady trošku dáme ten plot pryč, asi tady odsaď. Čeká to na chvilku pozastavím, ať mě se nikdo naleze. Zbavíme se toho plotu. Jo, 26. října je dneska. Počkat, co vlastně dělám, to nechci. To vlastně bude stačit jenom jeden teoreticky zrušit. Tak. Tak. A jo. Takže jak to vypadá na té mapě? No, to by klidně mělo stačit, čili sem doděláme ještě ten plutek. No a ještě tak tenhle ten prodáme, to není v tom. Tak jo, takhle jsem to přesně chtěl, zatím to tady takhle uzavřeme, později to potom otevřeme. Tak jo. Dobrý, pustíme hru a... No. Co ty dal, z nějaký prachy? No prachy, výborně. To je důležité. Tak ano, a můžeme to jít asi postavit, takže já se tady připravím na to prostor, takže nechci tyhle ty blbosti. Šup, běž, mizni. A nevím, kolik tam naskočil teďka. Já už
Možná těle těch se zbavíme, ho. Dobře. Mělo by to být všechno, mělo by to být relativně čistý. Jako no, že to jsou nějaký, že to mělo stolik nevadí, tam mě to nepřekáží. Jaká tma, ne? To už je 28. jo. Kam jdeš? Restaurace výborně, kam jdeš ty, jdeš pryč, OK. Možná dáme fakt jednu schránku sem pro ty, co jsou tady v těch místech. Kam jdeš třeba ty, na zvířata. Zvířata, odcházíš. Jo, dal prachy, dal, to je dobře. A je moc dobře, že dal prachy, tak jo, takže. No, především ty jo. Já bych sem dát. Je tady, je tady. Potřebuji pát, co oni mají za ploty. Plot tady. Ne, jsem nechtěl, sakra. Si tohle, a jestli tady mají napsaný plot. Jaký tam mám dát, že to fakt nevím, tyjo, jaký tam mám dát plot. A to nic. Pak nenapíše, jaký tam mám dát plot, sakra. Je na prd. Víš? No to je jedno, jak nějaký tam prostě hodíme, jaký by tam třeba tenhle ten, třeba by to nepřelítli ty potvory. Třeba ještě jaký. Nebo tenhle, betonový pot. No budeme pokračovat v tradici a dáme tam tady ten cihlovej. Dáme tam cihly. Takže tady to takhle napojíme, napojil bych to asi zhruba někde v tomhle prostoru. Jo, panda nám porodila, dobře. Takhle to odmažeme, sem dáme tohleto, když sem potom ten chodník trošku rozšíříme. No a potom malinko. Rozšíříme, hop. Ten chodník, takže tak. Co myslíte, bude tady to stačit takovýhle prostor, nebo to ještě, asi to ještě malinko zvětšíme, ne? Hop. A takhle a tady už budeme pokračovat tady s tím, takže šup. No se možná přehnal. Takhle to bude stačit. Jo, 68 je těhotná, OK. Tak tady to máme propojený, ještě tady to musíme udělat, takže tady bych to dal nějak. Tu uděláme velký takhle nějak. Takhle nějak velký výběh, ukáž tu mapu. Jo, to bude stačit. Zvětšíme ten chodník. Tak jo, tady pod tu úroveň. Šup, takže ještě tohle. Tuhle stranu prodáme, to máme aspoň nějaký penízky. Tak, chodník. Dobře. V podstatě sem nic dávat nebudu tady. Co potřebuju je tady, tady. A tady jediný co budou obou schránky. Na tady, že ještě tady ten jeden. Možná tady takhle zrušíme ho. Je to uděláme, ať to je krásně do špičky. Tak je, takže to dáme dál, jo. Tři, tak jo. Hladíme se sem branku, ať tady máme. No to jsem dal zase, ježiši. To potom zruším. Nechci. Tak hledíme sem ještě ten přístřešek takovej, kovovej. 76 nám porodila, OK, to je dobře.
Jo, takhle přesně. Nějaký lampy sem dáme, takže jednu sem. Druhou dáme třeba sem, třetí můžeme plácnout tady. Co dál? Ještě bych sem chtěl dát. Posezení je tam, to je asi všechno, co? Ještě možná tohle sem prcneme. Tak jo, schránky tady jsou, tohle tady je. Tohle tady je. Víte, co nemám? Tohle tady nemám ještě. Tak přemýšlím, jak to otočit. No to dáme zatím jenom sem třeba. Takhle. Bude stačit zatím. Přemýšlím, co ještě, ty jo. Jo, teďka musíme změnit tohleto. Takže zase tady to takhle projedeme. Upravíme bájom a... Já vlastně vidím, že tady takhle můžu do toho zajet a nic se nám nestane u těch pant. A každý to ještě doděláme, to je bude rychlovka tohleto. Určitě doděláme nějaký ty stromy. Jo, 58 nám jde porodit, na to si počkám. To ještě tak máme, jde určitě zase pod nějaký strom, což by možná mohl být tenhle strom. Ne. Tak tenhle strom. Jo, 86 nám jde taky porodit, dobře. 69 umřela stářím, takže tady ta panda musí porodit, protože jinak se může stát, že brzo taky umře, takže chci, aby nejdřív porodila. Hop, co tady? Víte co, taky necháme. 89 kam bude rodit? Kaš, kolik už máš mláďat? Dvě? Už? Ne. Jo, 86 už nám porodila, ještě nějaká tam byla, víc nejsem jistý. Jo, ještě 89 a 58. OK. Jo, 89 taky už máme. No, dáme ta už. Ale výborně, jo. To je ono. To je to naše nový mládě. Co ty jdeš dělat? Jo, ta spí, to je dobrý. Tak či ta nám porodila, co jdeš dělat ty? Jo. Co je tady proskoumávat, OK, čili to máme, takže ještě jaká? 89, 86. Ježíš, zase to je nějaký trus. Tak jo, je klid. Dobře, čili to bychom měli, ještě tady uděláme tady ten plot. A to z toho vytrhlo. Krát nelezou tam, kam nemají. Tady ten je dal špatně, ten tady nechce takového. Ten budu chtít hop, šup a šup. Tak, výborně, tohle bychom měli. Co teď? Jo, teďka ty stromy jsem sem chtěl dát, takže stromy chci břízu. A nevím, co ty ptáci žerou. Břízy máme, teďka javor. Jo, 63 umřela stářím, no. Bohužel, jako už mě tady umřelo. Říkám vlastně ty první, který jste viděli, že jsem sem dával na začátku, ty už jsou vlastně všechny po smrti. Dobře, čili to bychom měli teďka nějaký ten kopec zase. Takhle nějak a takhle třeba. No, vodu. Určitě vodu. Takhle větší jezírko třeba sem, tak. Tam třeba můžeme plcnout ještě jedno sem a... Takhle třeba sem, tak dobrý. Jezírko máme, co žerou ty potvory? Tady napíšou.
nějakou trávu. Takže tráva je kde? Tohle je tráva, jo. A co dělám, ty, to jsem dal blbě. Ale tady nechci. Dvojka umřela, no. Kovo umírá kolem ty 60 už. Jak to je takový ty... 98 nám vyrostla, dobře. Co jsem to chtěl, jo, trávu. Sát nechci. Trávu. Větve. Tady tráva. Snad to budou žrát. Ti tady mají vodu, to je důležitý, hop. Zdravě se tomu, k tomu někdo bude chodit. Tohle tady mají kanice, aby tam mohli chrápat, což bude určitě. Tohle. Dáme sem třeba takhle 3, 4, tady. Můžeme strčit třeba ještě sem. Třeba ještě něco, že by ještě mohli chrápat. Tady ne. Tady ne. Takže kde by ještě mohli chrápat? Nevím. A jo, něco na hraní, co by mohli žrát? Armádu listíno. Čím by si ty potvory tak mohli hrát, co? Co by se jednička, no. Všechny, čím by si mohli tak hrát, co myslíte? Je to ne. Nechci. No nic, tak já nevím, jako já si myslím, že se asi můžu pomaličku dát, ne? Všechno bychom tady měli mít, přístřešky máme, tohle máme, oni tak vím, že lítají i do těch stromů, takže ještě tak budou lítat i do stromů. Na přístřešek. Okay. Co je tohle? Píky, OK. Tak jo, či já si myslím, že dáme sem tak 4 od každého. Co je na to, 4 budou stačit? Jo, vidíte, ještě než to tady dáme, tak možná takhle pásneme ještě dva stolky. Na nějaké tři, když už je tady ten prostor, tak. Že to jsme měli my, takže teďka jdeme se podívat na to, takže... Jo, ty zvířata jsem se chtěl dát, takže... Aby se vám nerozutekli, takže... Jedna, dva, tři, čtyři a samce. Ježišmarja. Jedna, dvě, tři, čtyři. Výborně, čili to bychom měli. Co to třeba dělat? Jo, javor, vidíte, už jde vidíte na javorsku. Koukejte, jak tam vylítne. To si natočím. To je plně tady na ten si myslím. Tak se ukaž. Co to, že jde na javor? Hele, koukejte, jak na něj kouká. Ježíš, to jsou zvuky. To si děláte srandu ze mě. To je kráso. Ale vidíte? A je nahoře. Je nahoře, je tam vidět někde? Myslím tady na jo tamhle je, hele, tamhle na té větvi. A už je dole. Schválně, co mu to vyresetoval? Počkejte na to, počkám, co mu to vyresetoval? Jo, tohle to, je dobrý. Je dobrý. Tak, kde je ten vstup tady? Co, přijde se někdo na to? Na ten se odpočnout, co vy jdete dělat? Nic, nic. Když tam leze po tom žebříku. Tady ke skále, ne, tady nejdřív sem. Já tak tam běž, to jsou prachy, to se mi líbí. Hele, 68 nám jde rodit. To děláš ty. 80 spí, dobře. Ale tam nám jde porodit. Nezdravím, jestli tam k těm pávům bude někdo chodit. Kámo, tady ten hitbox kolem tyhle tej blbosti, to je hrozná hloupost. Tak co, někdo těhotnej? Ne? Ne, takže ta jenom spala, tady ta taky spí, to je dobře. Jo, výborně, 68 nám porodila. To je dobře. A jsou úplně, kolik tam je zase těch balónů. Těch... Hele, počkejte. Nice, už tam někdo jde, hele. Ne, tady tancovat, ty ježíši, já tu skalu asi dám do háje.
Jsem myslel, že tam jde. No nic, ježiš tady to, ježiš Maria. Ježiš tady jich je lidi, koukejte na to. To si děláte ze mě srandu. No nic, bo prachy, 250 za každý, či to máme druhý. Schválně, kolik tady bude třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. Teďka tady. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Takhle to dostávám 250, kolik bude stát tohleto? Taky. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. A jako co já s tím? Jako co já s tím, že se chceš množit? Ale, host. Ne, skála. Ale pak by tady mohl teoreticky zůstat, a ty skály já se potom dám někdy do háje. Je to hrozná hloupost. Jo. Počkat, ten porodil někde tady, to tady slyším. Jo, tady. 91, OK. Spí. To dá soukromí, 58. Počkat, tady to je 91, tady to je něco, nějaká. Což dá, hele, 108 už máme číslo. Jo, takže tady prodáme ještě tuhle tu, teďka co jsme dostali, tak co? Jak dopadl říjen? Říjen dopad. Jo, počka, už dokonce skončil listopad, jo, aha. OK. 9000, cože? Kde je ta recyklace tady? 8000. Teoreticky, Brown to mohl tentokrát dát do plusu, díky té recyklaci těch 8000. Určitě dostaneme ještě něco tady z toho. Vidíte, to jsem ještě chtěl ukázat. Já přemýšlím, kde to najdu, myslím, že tady. A to jsou krámy. Vidíme, že to jede. 74 umřela. Ne, to nechci. To nechci, a chci podívat se, kolik jsem dostal třeba na darech. S tím, kde je to? Tady? Jo, výborně, tady, tady. Jo, tady to jsou ty první tři u těch pant. Vidíte, že tady jsme dostali třeba 400 darů, tady skoro 600, tady taky 400. Dohromady je to tady. Tady je průměr a tady vidíme, že už nám dokonce někdo dvakrát dal i na pávy. Celkem 126 dolarů. Tady vidíme, že celkový dary jsme celkově dostali už 93 tisíc. Za zvířata 80. Za toho lektora tady 14. Jo? Tady vidíte, když už máme za sebou jeden rok, tak tady jsme dostali ten jednoroční medaily. Vidíte, už najíždíme na pátý rok a myslím, že jsem za kamerou ještě získal tady za stýho hosta, nebo to bylo na videu. Nejsem jistý, vidíte, už na chvilku máme tisícího. Tisící host bude za chvilku. Co mi líbí. Tam jdeš? Jo, mám zvířata, počkejte, tam by mohla jít taky sem. Tam jdeš ty? Bude to asi chvilku trvat, než přijdou k těm pávům. Ale to vždycky to za chvilku mohlo být. Víš, že mi jasný, že furt většina bude tady v těch místech. Není mi úplně jasný, ale ty pávy tady, ať se neřekne, že tady máme jenom jedno zvíře. Šup, 93, máme těhotnou, OK. Co děláš? Spí. OK. Co ty misky? To je plná, a tahle je prázdná.
Kurňa, chlapi, co tady děláte? Já mám vás tady, ty já platím vás a... To je nějaká tmavá, ne? Co se stalo? Jaha. Kritická hygiena. OK, tak už nebude. Už nebude. 80 je těhotná, výborně. Bys mohl jít teďka do restaurace, co? Ne. Jo, vyděláváme penízky. Kolik tady máme lidí celkově vlastně už teda? 57, OK. A lidé už tam chodí, hele. Ty tam jdou taky. Tyhle ty dva určitě. Jasně. Tenhle taky, vidíte, pomáčku sem přicházejí, ono to jenom bude chvilku trvat. Jsme na tom se zvířatama. Žízeň, páv má žízeň, jakože má páv žízeň. Jdeš rád trávu, OK, to je dobře. Takže tráva funguje. Kdyby mě zajímalo, proč ten páv má žízeň, sakra. Kdyby se měl jít napít, ne? Jo, tady to hraje. OK. Kde je ten žíznivý páv tady? Žere trávu. Vše, kolik tam je trávy. Furt plno. Je to ještě napít z misky, dobře, dostali jsme 2,5 toho hvězdičku, 58 nám bohužel umřela. Obchod. Obchod jde pak, jdeš nejdřív do restaurace, kámo. OK, tak jdeš nejdřív sem. A to, tebe si ohlídám. Pak můžeš jít teprve do obchodu. Restaurace výborně. Daleko, aha. Taky už jste využívaný, koukám. Kde je vůbec tady? Pře. Ne, než jsem. Jdeš tam nejdřív. Škoda, jsou ti restauraci, že tam sedí, takže se nevyresetuje i to sezení, to je škoda. Tady to, je škoda. Nebo taky docela zajímavý to tam přidá, ha, výborně, restaurace. Tak jo. Prašulky máme. Měj už. Díky, máme za many. Many jsou totiž důležitý, tak. Teď můžeš jít teprve na ten blbej stůl. Jep. Krá. Mačka blbý káves je 75 umřela. Ježi, to je 104. Co zase mám za problém 104? Ježiš, to je zase tady ta blbost. A je tady nějaký buglí, tyjo, to asi dám do háje. Tady ten předmět. Já si hodím do prčic. Tady to samý prostě teďka. To 4, to 4 už je dobrá, prosím tě. Já ho dám do háje. Hodím sem něco jiného. Co sem dáme? Dáme sem něco jiného, tady to je nějaký buglí. Takže co sem dáme? Shooter, druhý shooter. Víš, do toho se ty máďata bugujou taky, ten napad. Jo, ta spí, dobře. Kať spí. Přemýšlím, co sem dát, jo, možná nějaký míček. To by možná mohli jít, ne? Na míč. Co mi na to? Šel by míč? Když sem takhle dáme dva balony. Bude to? Tady běhá, dobře. Tady doplníme žrádlo, co tady je. Pustu vodu. Pře, tak či to bychom měli. Kolik je hostů u pávu? No, všichni odcházejí, to se mi nelíbí. Odchází ze zoo. Odchází ze zoo. Ale dary, tak kolik? Máš 248, kolik mě dáš? 20, jenom 20. OK, odchází ze zoo, dáruje peníze, odchází ze zoo. Jak se dívat na zvířata? Já mám tebe nejdřív portnu sem, pak můžeš se dívat na zvířata. Ale 94 jde porodit, to je dobrý. 13, 15 tisíc, to je dobře, to se mi líbí. Do obchodu jo, no tak dobře, to ti nechám. To trojka nám právě vyrostla, že už jsme přes stovku máme.
Ta trojka vyrostla, 101 taky, čili 104 pro mě brzy taky vyroste, si myslím. Tu restaurace, dalekohled. Zvířata, ty jdou sem tudíž, na pávy. 94 nám porodila, to je dobře. Restaurace, takže prašule. Restaurace rovná se prašule, tohle máme. Stůl, ach jo, to stůl. Restaurace, to je dobrý. Zvířata. Tohle je OK, restaurace. Tohle ty tebe tam portnu. Tu máme dál zvířata. Ty jdou na ty pávy. Jo, restaurace, tak tam běž. Horně, to je důležitý. Pak, když jsem. OK, 68 bohužel umřela, no. Zvířata, zvířata, zvířata. OK, běž. Běž. Tohle bychom měli, dobře. Kam pak? Jo, restaurace, to je tady. Dobře, to je ten stůl. Ne, pak, když nejdřív jsem. Dobře, tak když jsem. Když si chceš jít sednout, tak běž, to je mi jedno. Co pak máme tady? Akorát to je to prostě, když tam stojí a ono se jim takhle postupně nabíde, no. Když se ti tady nelíbí, tak tady, tak nemáš tady na místě, máš tam jít dřív, ne? Restaurace, běž, zvířata. Restaurace, výborně. A je prostě to, když tam stojí akorát, to je na prd tohleto. Ani jsem ta žízeň nesnížila úplně. No nic, prchneme se na tom, jak jsou na tom tady, takže budu chtít nejdřív tohle. Jo, to je ten vůbec. Dobrý, žízeň už je v pohodě, ale ty máš velkou, takže... Kde jsem kámo takhle portnu lehce, no stůl nejdřív, takhle potom určitě tam půjdeš. Dobře, to bylo druhé, je tady toalety, pak půjdeš do restaurace, tam to je jistý. Ty restaurace, výborně, restaurace, no jo, skvělý. Restaurace, kámo, restaurace je tady, tak šup. Restaurace, stůl, tojky, čata, restaurace, dobře. Restaurace, mi líbí, opravit penízky, penízky. Tak co, někdo další? Jo, výborně, restaurace. Zvířata, kámo, ne, ty jdeš sem. Kam ti, že jdeš sem? Výborně, je tam. Máme ho, dostal jsem ho, hehe. Jo, je tam. Je to dobrý, je tam. Je to tam. Penízky budou. Penízky budou. Dobře, jako tady máme dál, hele. Žízeň? Ne, nejdeš ke skále, kámo, jdeš sem. Druhý. Jo, dobrý, ten už je venku, je tam je to dobrý. To ten už takhle rovnou přišel, a jo, načnu ty. OK, tak jdeš tam rovnou. Díky, že tady dva. Up, běž. Mířata, co tu máme dát, ten ne ještě. Dalekohle, to OK. Restaurace, stůl, dobře. Co je zase tohleto? Nic, co je tady ten? Jo, ten ještě furt v té restauraci. Ten s tou žízní.
toalety, tak tam běž. Tak výborně, čili to bychom měli, 93 nám porodila, dobře. Máme dál. Jo. Chápu. Ne, nejdeš do obchodu, tam si běž potom. Obchod. Zvířata. Maličko to nabývá. Páv 3 je nyní těhotný, no tak tohle bylo hodně rychlý. Každý pak je páv 3 tady. Jde na břízu a já jdu doplnit žrádlo. Nežerou z toho na mě přijde. Z toho nežerou. A nevím proč, já mám ten pocit. Odchází ze zoo, dala z prachy. Dala prachy, výborně, hodná. Zvířata. Obchod TV, kámo, o toho se musím postarat ještě. Restaurace, to je dobrý, se mi líbí, to poprašuje. Ne, nejdeš ke skále, když jsem. Restaurace, to je dobrý. Stůl, OK. Víš. Stůl, no. Tak co, jaký stůl, jo, všichni na stůl. Spočívá na stole a přitom stojí, OK. Jo, teď už. Má jsem nějaký buk. Jo, výborně, restaurace. Restaurace. Nebo jak ty jdeš nejdřív sem. Pak si běž do restaurace. Dobře, tak jdeš tam, no. 105 nám vyrostla, OK. Myslím, že je schránka pro dary, nice. Další penízky, kolik tady máme už hostů? 68, panečku, pěkně to nabývá, co ty? Jo, což ty. To potom musíme dát na ty toalety. Ne, jdeš sem. 99 je těhotná, 80 nám porodila, dobře. Jo, to je potřeba. Obchod, no OK, tak tam běž. To je důležitý. Tak. Jak to tady cvaká prostě, to je nejlepší. Páv 13 porodit vejce. No, porodit vejce, položit vejce. Naklást vejce, nevím. Vy si pojďte, jak vypadá kladení vajec. A jo, 106, 107 nám vyrostly, pandy, dobře. Tak co, jak vypadá kladení vec? Jaha, a kde je to vejce? A další páv je těhotnej, to je dobří. Ty děláš? Ale to se, páří. Povedlo se. Jo, povedlo. A tady to vejce. Páv obecný 9, tu se to jmenuje, tak to je vtipný. A mám tady ukazuje, jak. Kolik trvá, než se to vylíhne. OK, tady to je šikovný. Můžu sledovat to vejce. Ne, s nikým nemluvíš. Jdeš na záchod. Říkám, že jdeš na záchod, holka. A ty jdeš sem. Tak jo. Tak sem, no. Restaurace, to je dobrý, restaurace. OK, ty běž tam. A na toho se ještě musíme počkat, co ty restaurace, dobře. Tady dalekohled, jo. Ne, než jsem. Tak. 96 umřela, ale 96 nám jde porodit, takže se to krásně vyresetuje, tak kam zase ty. Jo. Návštěvníci vaše zoo milují, to se mi líbí. To je pěkná zprávička. Výborně, ten je spokojený.
Taky, jak to vypadá s hostama. Hlad. Kam jdeš? Jdeš sem. Ty, jo. Hlad je. Hlad. Takže... Ne, nejdeš do obchodu. Právně. Tam jdeš. Druhej. Tady. Taky. Ne, nejdeš do obchodu. Jdeš tam. Pak si běž třeba do toho obchodu další. Taky prostě. Jsou akorát kvůli tomu naštvaný, protože to je kritický. Ježíš, já nechci, abys šel do obchodu, víš? Ale klidně tam běž, no, se odpočnu na stůl. Takže kámo, ztrácím se v tom. Ale už to má žlutý. Obchod, no. Ne, nejdeš do obchodu, jsi sem. Ty. Je výborně, restaurace, to je dobrý. Ty toalety, OK. Jdeš. Ne, nejdeš ke skále, jdeš sem. Odchází ze zoo, OK. Zvířata, dobře, nejdeš na zvířata, jdeš sem. Můžeš mi dát prachy, ne, říkám, že mi jdeš dát prachy. Tak asi ne. Tak potom mi dá prachy. Dobrý, to máme v pohodě. Tohle není v pohodě. Jdeš sem. Ne, nejdeš mluvit se Stevenem. Kdo je vůbec Steven? Jdeš ty? Jo, Steven Chai. Nějaký Číňan zase. Jo, pav nám jde dát vejce, OK. Já si musím počkat hlavně tady na to, jak to s ní bude. To mě je restaurace. Ne, nejde se dívat na zvířata, tady jsem. Jen jsem ji ztratil tady. Ne, která to je? Tady. Pav obecně jedna nakladu vejce. Když mě zajímá, kolik zbývá do toho vylíhnutí toho prvního vejce. Kde je to vejce? Tady. A, půlka. Lehce za půlkou jsme. OK. Pojďme branou. My tady málo lidí, ukažte, jak jsme na tom s darama. Na ty zvířata. Dáme 1100, 1600, 1800, už jsme dostali za pávy. A to tady jsou 2 měsíce pro toho časovače, tak je to celkem slušný. Ne, nejdeš daleko, hledu, když jsem. OK, tak možná ne. Ty, jak seš na tom ty? Jo, ty musíš do restaurace potom. Kam jdeš ty? Restaurace. Restaurace, to je dobrý. Jo, ty tam jdeš taky, hop. Víš. Tohle ty dobře. OK. Já musíme dát taky jednu schránku, si myslím. Ano, no, víc sem asi dáme. Když už jsem u toho. Přesně takhle. Restaurace, restaurace, to je dobrý. Tak jsme na tom dál s těma hostama, já mám restauraci. Tam odchází, dobře. Jo, tady na ten stůl, tu si pohlídám. Dobrý, tady v pohodě. Toalety. Dobrý. Nepak, nedíváš se na zvířata, jdeš sem. Dobře. Jo, ten tam je už, ta tam jde. Ne, nejdeš do obchodu, jdeš sem. Nejdeš do toho obchodu. Holka, jdeš sem. No dobře, tak běž na stůl, šup. Tu. Restaurace, obchod, no, najdím to já. Mám dvě nakladu vejce, výborně, 103 je těhotná. Obchod, no, tak tam běž, ty to ještě seš v pohodě, restaurace, to je dobrý. Restaurace,
Kde je tam ta jedna? Tady. Ne, nejde si zatancovat ke skále, sem. Jo, 86 nám porodila, to je pěkné. To je dárek, dobře. Stůl. Ale stovka je těhotná. Okej, okay, toalety. Hop, hop, no. A co ty, jak jsi na tom? Dobrý, tady v pohodě. Je pak ty ne. No tak běž z toho šup. Ty prachy mě ale dáš, holka. Ty prachy mě dáš. Nic, tady... No tady zase promlouvat. Ne, nejdeš ke skále, sem. No, ok, tak běž tam, tam to je taky dobrý. Zvířata, dobře, zvířata. Restaurace, ok, tebe tam portnu. Běž. Stůl, dobře. Ale ty dobře, tak a co ty? Jo, ta moc tam nemusela, to je jedno, hele, páv mě jde taky vejce, takže už budou mi všichni vejce hotový. Všichni čtyři. Já, ty mě ty prachy dáš. Což ty mě ty prachy dáš. Tak výborně, jsi moje. Tvoje penízky jsou moje. Desátnička nám bohužel umřela, ale máme tady spoustu nových zvířat připravených. Kolik už byl ten obchod? 15, 17, dobře. Pat, kam zmizela ta že? To je do restaurace, tak tam běž. To devítka nám vyrostla, návštěvníci vaše zoo milují, to jsem rád. Restaurace. Restaurace, to je dobrý. Ty běž klidně k té skále. Ty mě jdeš dát prašulky. OK, tak ne, tak potom. Běž. Hlad. Kdo má hlad? Toalety je dobře. A když do restaurace, holka. Ty mě ty prachy ještě dáš. Jo, ten je v té restauraci, ta taky. To je zase taková tma. Já zase jde do toho obchodu nocou prachy jako prachy. Ty prachy je stejně přijde, že to je jedno. Dobře. Skála, no tak běž. Směřuje ke schránkám na dary, to se mi líbí. Co by si je dala třeba sem? Kolik? 491, tak skválně kolik mě dá. 370, že? O, 330. Krásně, 160 mě dala. Už tady mám 500, tak v tý. A 88 nám porodila, to je dobrý. Jo, já se typu na to vejce, jak vypadá. Doufám, že to stihnu. Kde je to vejce? What? Kam to vejce zmizelo? To je taky nějaký vejce. Jo, a obecný 12, ale mě by zajímalo, kde je to vejce. Ono už se vylíhlo. A jo, on se už vylíh. A tady jsou další dvě vejce. 11 a 10. A 10 chvilku bude. Takže máme tady prvního malého páva. Jakýže má číslo? 79 bohužel umřela. Páv obecný 9, OK. A si chci počkat tady na to. Na to si chci počkat. A jo, když to je plný, tak, takže je na čase, aby se to vylíhlo. OK. Na to si počkám. A tady ten druhý, ten je... Ale už je to červený. Ten nemá ještě čas. Ale už, ale jak se klepe. A. Malý páv je na světě. 99 nám porodila, já koukám asi za ty pávy nedostávám. Tady ty blbosti, tady ty balonky. Jo, tady jich zase je. Tak pojď prašule. Šup.
Tady něco chybí. 89 kam porodila, že to ještě uděláme za ní, šup, dobré. Na druhou stranu se chci otočit. Tak jo. Zvířata, dobře. 17, no já se vidím, myslím, že to asi budu moc pro dnešek pomaličku ukončit, co je na to. Tak jo. Tak to lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vám zapomněte ohodnotit, rád si vaši rovnice ji přečtu a... No. Zase to až tak někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.